Čau lidi, já vám tady mám speciálu za 5 odběrtů. No, speciálu odběrtů mám, ale poděkuji za 5 odběrtů. Chtěla jsem si výzvu, nebo takovou těžkou poděkování, nebo takovou výzvu. Nebudu se snít. Tady mám tácek se sušenkama. A musím se snít ještě nejvíc, dokud to nebudu moc přeně naplnit. Tak jdeme na to, že začneme. Mám tady první. Tak. 4 dohromady nesním, nebo jako na nás prostě dopustí, ale můžu to i rozkousat. Takže jdeme na to. Takže to je kousek. Takhle je možná další video. Bychom měli první. Máme 1,5. Další půlka. Další půlka. Mm-hmm.
Tak dobře. Já vím, že to nějakou dobu trvalo, ale mě fakt lehký. Když jsem tak jako trošičku občas spolknul. A to nevadí, protože nebo pojďte se kouknout na další videa. A zatím čau.